Druhá hra je před námi. Kdo tam bude čekat? Ten samý jako já. Bude mít ale klonování. Vyhrál dvakrát, prohrál dvakrát. To bude lama. Tak. Začínám já. Zase dvě many. Už se to začíná stávat tradicí. Tak. Jakou pak taktiku na nás vytáhne? Já si zase tady takhle sám sebe zaskiluju. Pavoučky. Ale ty nemají žádnou taktiku. Uvidíme, co dál. Ale on bude holit. Ale mě už nevoholí. Tady toho aspoň. Mana. A furt nic. On drze má 125 životnosti. Si dovolil moc na to, že je v bronzový aréně. Kosti. Vyložíme kosti. Vyložíme lízání karet. Kopírák taky. Otáčení útoku ještě. Ještě ne. No. Co on může vyložit? On může vyložit ty zlý necílený příšery, se kterýma nic neudělám. A nebo pak takový ty, co útočí na dálku mimo štít. A na ty by se mi tady to otočení hodilo. A tohleto... No, otáčet tohleto... A on to nechám. Uvidíme. Uvidíme, co vyloží. Jo, tak tohle. Tak tomu to asi otočím. Protože tady s tím nic neudělám. Mana... Podívám se, co má on, štít, podívám se, co mám já, holič, a on má 24 karet, takže já mu otočím něco. No. On si odprásk. Semana. Takže já se zase můžu podívat, co má on. Zdvojení, klonování a co mám já? Ničení, takže já mu zničím. Holiče a nic. Tak co vyvede? Nic. No jo, a hele, tenhle štítek je proti těmhle těm jeden z mála věcí. Jedna z mála věcí, která má na něj nějaký vliv. Protože ho může pojznout. A mám pořád ještě 3 štíty, takže ještě to nemusím spěchat, nemusím manu, koupnu se, co má on. A on má kopírák, to není dobré, já ho rovnou vyložím. On mi bude kopírat moje karty, no, ale naštěstí má jenom jednu manu. Takže maximálně použije karty na tuhle manu, což jsou třeba štíty. A když si skopčí nějakou moji jinou kartu, tak mu bude na nic. Nebude jí moc vyložit. Takže to asi není tak hrozný. Další kopírák. A já ho vyložím. Ať můžu pořádně kopírovat. Tak, líznul jsem si další manu. Teďka asi budu muset udělat speciální opatření mana. Že bych dal tenhle štít, abych se jich zbavil. Že jsou docela zlí. Nejdřív se podívám, co tam dál. Mana. Už to zase začíná. Kolik mám? Mám 3. Jo, no. Tak co má on? Manu. A tenhle štít si tam dám, ono je to bude poisonovat. Doufám, že brzo chcípnou. No, takže on si skopčil mojí manu, takže teď mi přijde mana. A co tam bude dál? Bude tam mana? Uzavírejte sásky. Ne. No. Moment, on mi kopíruje i many, takže teď mu přijdu. U ostatní. A bude moc vykládat moje karty a sakra, to je zlý. To je zlý.
Tak nejdřív se podívám, co má on. Zase tady ten klonovač. Já mu snad zničím manu, nebo co mám? Vyložím asi tady ten holič. No a teď otázka, jestli mu mám zničit manu, anebo ten kopírák. Já mu zničím asi ten kopírák radši. By si kopíroval víc man stejně, takže takhle to bude lepší. Co to dovolí? Žrací příšera tam je na nic. To se mi nelíbí, 45. Jo, ale já mám heal. Takže je to v pohodě. Takže příšerku vyložím, on mi určitě sestřelí. Vemu si další kartu. Kradení. Zatím nic nechci krást, co má on. A to jsou oni. To jsou ty, co útočí přes štít. Ale... já se jich nebojím, protože můžu vyložit tenhle štítek a ten útok otočí do něj. A mimochodem tyhle balíky s těma dle hnusama jsou docela zlý, protože proti tomu je právě obrana jenom tady ten štít, možná ještě jeden. A jinak se proti tomu nedá bránit moc. No, takže já asi jdu dál. Jde mu to voholit. A mu to zkusím voholit. Tak, uholíme. Teď bude útočit možná jako normální příšera. No 27, se musím healnout. Tak já se healnu, potom si tady zakouzím na příšerku. By mě nemohli zabít, ale... já ho můžu sežrat. A nechám ho jednou zautočit a chci vidět, jestli bude ještě útočit bleskama nebo normálně, když jsem ho voholil. Mana. No, nic jiného sežrat nemůžu, tak. Normálně. Předveď se. Jo, útočí už normálně. Přes štít. Když je voholený. Tak. Aha. Já ho sežeru, ať už tady nezastání. Dvě many, já už nebudu plejtvat. Potřebuji něco tady, tohle třeba, ten heal, ten je na nic. No na nic, není na nic, no, vezmu si další kartu, což je samozřejmě mana. Co má on? Je, zase toho draka, sakra. To ne. Tak jdu dál, no. Zahodím tady ten klonovač. Ne, já jsem si ho měl enchantnout, protože on mi ho přesně takhle naklonuje. Nebo enchantnout, měl jsem tady tohle na ní použít. To je blbý. No nic, no tak ho enchantnu teď. Potom voholím jednoho z nich. Potom bych potřeboval něco ukrást, abych měl místo. Ale já nic krást nebudu, já prostě zahodím tohle a jdem dál. Už mám 70. Tím si teďka bude klonovat svoje. No. Ty moje, který si naklonoval, si klonuje. Což jsou jeho, protože já jsem mu to ukradl. Takže si vlastně klonuje svoje. No. Dobře. Potřebuju holiče. Jo, holiče potřebuju. Jdu žrát. Sežrát. Tohle nechci. Já jsem vyplýpal zbytečně dvě many. Já jsem ho chtěl oholit takhle. Tak. No. A nemám místo, takže zahodím. Draka nezahodím. Sice na něj asi nikdy neušetřím. Zahodím tohle, to mám dost karet, nebudu potřebovat se zachraňovat. Ani mu nic vracet do ruky. Tak tenhle mu další kolo chcípne. Semana.
Někdo mi vyměnil všechny karty za many. Já nevím. Sežrát. To je všechno, co má on zase štít. Už mám přeštítováno. Mám samý štíty, kromě dvou karet. Takže já musím něco zahodit, takže zahodím ten štít. Možná se mohl zahodit tenhle ten kostěnej, no. Už mám zase nějak málo. Jo. Ničeníčko. Permanentů sežereme. Co mám já za další kartu? Mám manu, to už víme. No jo. Tak a teď. Teď nic ještě. Něco zahodím. Tenhle štít. Tak, menší díl. 63. Dobrý, takže teď zničím mu štíteček a ten mu budu ničit opakovaně pořád. Co má on? Manu, tak tu si vem ještě takhle. 13 manu, vyložím dráčka. A co mám ještě já za kartu? Manu, správně. No jo, už končí, už nemá šanci. Johnny nezachrání ani štíty, kdyby vyložil. Že bych moje hned zdemoloval, takhle mu zdemoluju moje many. Původně moje many. Já si vám další manu, jako vždycky, že jo. A ještě bych vzal jeho many, tak. Tři jeho many. A ještě si ukradnu jeho, svoji manu. No a... Že bych se ještě vložil štít. Vložím se ještě štít, ať už do mě nezobe. Tak. Čisto, mám líznutou manu, tak si vemu další. Zázrak. Co má on? Tak. Nažereme jeho many, zničím jeho manu. Ještě si to takhle vyložím, ať je sranda. A je to. Tak, zatočíme. Tady za to nebude nic. Druhý pokus. To jsou malinký penízky. A poslední pokus. Penízky a karta. 19 korun. To je vejvar. Ale už jsem celkem vytočil 3 karty. To bude. To je docela úspěch.